Tak jo. Tak máš už toho, co nezašidíš. Můžem? Můžem. Tak. Mě vychcelo mlíko vzadu. Jo, ty máš prázdno. Ty vole, no. Zastraný bez duše. Už to nechci já ani vidět. Bez duše, nemůžu si nestěžovat. Hele, já taky, ale. Jako? Já jsem od té doby, co mám bez duše, od minulého roku, tak jsem ani jednou nepil. Já taky. A měním jenom, když mám světej pláž. A jinak jsem vůbec nic nedělal. A to nevím, že v kuse vyhodla Ježek, ale to neřeším. No. Pokud to není prázdné, tak je to v klidu. No, já akorát dolejvám, no. A to je.